Takže. Jsme na Bohemce. Jdeme dál. Jo, takže není čas. Zápasu. 60 minut jsme, si myslím, že zápas jsme se hledali, vůbec jsme nevěděli, jako prostě, co na to soupeře hrát. Samozřejmě nic nám nedařilo, špatně jsme dostupovali, co jsme si řekli, byli jsme okruh všude dlouho, všechno trvalo jako takový nemastný, neslaný na to, že jsme přijeli, co jsme si tedy říkali na tu Bohemku, takže prostě to nešlo, tak zápas tak prostě to někdy v tom zápase takhle je, že, ale potom těch zbylejch, těch 30 minut si myslím, že jsme začali přitahovat šrouby, dali jsme kontaktní branku na 2-1, myslím si, že hodně blízko jsme měli k tomu, aby jsme ten bod si odsud odvezli, ale bohužel 30 minut je málo, kdyby jsme pracovali celých 90 minut asi takhle, jako těch posledních 30 minut, tak si myslím, že by měl Bohemka velký problémy, aby vůbec toho vedení udržela, takže trošku zklamání pro mě, ta Caplárova pas bohužel pro mě nesklapla, takže Bohemka vyhrála 2-1, takže za těch asi 60 minut se to zasloužila ty dva góly, ale bohužel my jsme jim to umožnili prostě ty dva góly dát úplně zbytečně, že jo? Takže kdybychom k tomu přistoupili od začátku jinak, takže ten by se mohl být úplně jinačí, takže takhle a ještě trošku mě mrzí jako výstup tady trenéra domácích, jako prostě, jako jestli si myslí, jako že fotbal je taneční, jako že někdo bude uhejbat souboju, tak to bohužel ne, tak to prostě není a mě tohle to prostě vadí. A jak jsem slyšel, nebo prostě tak to je asi prostě, jak do nich trošku někdo vrazí, ty domáci, tak jsou prostě ubrečený a prostě furt jim něco vadí a tohle to a jako prostě to fotbalu patří, prostě fotbal dneska nejsou taneční a je to souboj rameno na rameno, nebo prostě fauly k tomu patří a prostě tak to je. Ale ne, abych tady brečel a tohle to jako to je trošku pro mě zklamání, jako jinak soupeři na to má tři body, dobrý, jako, ale jinak jako si myslím, že my, kdybychom tomu fakt říkám přistoupili jinak, tak si myslím, že dneska jsme nemuseli odjíždět z Prahy. To je z mý strany všechno a říkám, přistoupili jsme na Třebeč. A doufám, že si kluci s tomu panoučím, že posledních 30 minut, že v té Třebši prostě tak, když na to nastoupí, tak si odtam tu ty tři body konečně odvezem. Takže to je z mý strany asi všechno, takže Bohemky, ahoj. Pozdravuji paní Seidlovou.